Zdárec lidi, mé jméno je Gingin a tady tím videem bych vás rád pozval na dnešní livestream, který bude od 6 hodin. Tentokrát pravděpodobně asi bez Monči, protože Monča je momentálně na návštěvách, tak možná přijde maličko pozdějiš, ale při nejhorším zvládneme bez ní. Dneska budeme hrát Dotu, jak jsme se minule dohodli, tak budou ty livestreamy trošičku kratší, takže bych to počítal tak do 10 hodin, dáme 3-4 dotky a to bude ono. My potom nemáme vůbec žádný čas volný a blabla o víkend a tak, chápete to. Dobrý, hele, tak jo, dole v popisku videa bude odkaz na aktuální livestream, který bude, jak už jsem říkal, od 6 hodin. Určitě se zaražte, tady tu pozvánku nebo konkrétně livestream můžete nazdílet, tím mi moc pomůžete. A já se na vás budu těšit. Tak jo, zatím se mějte krásně a čau!